Nyní přišla do předvadiště další klisnička jménem Cordelie s katalogovým číslem 2. Klisna Cordelie je velmi raná, narozena 23.1.2013, chovu i majetku Petry Charvátové ze Strážiště, okres Mladá Boleslav. Klisna Cordelie má v katalogu uvedenoho otce 5055 Landos, ale to je chyba. Klisna Cordelie je vnučka Landose, nikoli dcera. Její otec je plemenný hřebec Lordanos. Otec Lordanos je vlajková loď stanice hřebců Zozat v Oldenbursku a Lordanos má již na svém kontě celou řadu vynikajících sportovních koní, zejména koně jako ku příkladu Light On. V loňském roce byli i kandidáti na účast na olympijských hrách. Otec Lordanos, vnuk tedy Lorda, náleží k linii založené plnokrevníkem Lady Killer. Maminka Kort Alma je příslušnice plemenné knihy Oldenburský kůň, je po pohřebci Kort Almé Z, což byl skvělý kůň Gilberta Beckmana, a Kort Almé Z dal celou řadu vynikajících sportovních koní, jako třeba Cool Rubin nebo Calvaro, Calvaro byl na olympijských hrách v Sydney a Cool Rubin byl donedávna vynikající sportovní kůň Ludgera Beerbauma. No a babička Klisna Marte je po dalším hřebci z linie Lady Killer, hřebci jménem Libertino, který působil v holštínském chovu, a původ nám uzavírá Klisna Feline po hřebci Contender. Takže toto je český teplokrevník s implantací těch nejlepších zahraničních skokových genů, zejména tedy genů holštínských a hanoverských.